Spousta pozornosti se točí okolo Destiny. Někdo hru kritizuje, někdo vychvaluje až do nebes a někomu je to úplně jedno. Už od chvíle, co nám hru ukázali, se kolem ní tvořil ohromný hype, obdobně jako u Watch Dogs, a já vůbec nevěděl proč. Vývojáři vynášeli Destiny do nebe tolikrát s tím, jak změní náš pohled na multiplayerové střílečky. S rozpočtem přes $500,000 bych ani nic jiného nečekal. Ale jediné, co mi to po pár hodinách hraní vnuklo, zahrál bych si Borderlands. Neberte mě špatně, akce je ve hře skvělá, umělá inteligence je velmi dobrá a nepřátelé vás budou nutit k taktizování. Standardní vojáci se budou krýt a měnit svoje pozice. Nemrtvé potvory na vás budou nabíhávat v hordách a bosové zaberou opravdu spoustu času. Od základu je všechno správně, ale jen v aspektu střílečky. Příběh bohužel nedostal žádný prostor a nic vám ani ke konci není vysvětleno. Ve hře strávíte většinu času tupým zabíjením nepřátel v horde módu a koukáním na loading screeny. Volný pohyb sice k dispozici je, ale u každé mise začínáte na stejném místě. To působí neuvěřitelně líně, skoro jako kdyby vývojáři nebyli schopni vytvořit jinou lokaci než tu úvodní. Ale i tak vás to bude bavit. Ke konci je všechno dobré. Co je na tom špatně? Pointa je, že dobře je za 3. A to je průměr. Ku příkladu, ve hře je systém náhodných událostí, jste na misi nebo se jen tak procházíte po světě a najednou bam, kosmická loď a invaze a postřílejte všechny, to nic nemůže zkazit, ale pak přijde špatný loot systém, absence minimapy, špatné možnosti interakce s komunitou a další věci. Když to všechno hodíme na váhy, tak se ani nepohnou. Jediné, co s nimi může v tu chvíli pohnout, je váš názor. To je přesně důvod, proč se setkáváme s tolika odlišnými názory, které mají své argumenty. Hra je postavena tak, že bude jak dobrá, tak i špatná. Stačí si vybrat. Pokud si ji koupíte a budete ji doopravdy chtít hrát a užívat si to, neměli byste mít nejmenší problém. Věc, kterou bych ale moc rád zdůraznil, je, že žádnou velkou inovaci nám nepřinesla. Aspekt MMO je spíše vedlejší věcí a jestli nebudete mít pár přátel, tak stejně pořádně nedokážete multiplayer ocenit. Na serverech narazíte jen na pár lidí a když už, tak to bude nějaká 30, což je mimochodem i nejvyšší možný level. A to je hodně málo. Podtrženo shrnuto, kdybyste měli zájem o Destiny, kupte si to. Užijete si to, hru potom zahodíte a stejně skončíte u jiné. Nebudu ji ale doporučovat. Důvodů, proč ji hrát, je stejně, jako proč ji nehrát.